Dobrý den, už jsem nemohl poslouchat ty řeči Linehackera, že můj hlas zní strašně plechově. Vybral jsem si z prasátka 3800 Kč českých a zakoupil nový mikrofon a audiokartu. Následně jsem se nějak ztratil v nastavení. Chtěl jsem načíst nějakou kapitolu z knihy, abych si ověřil, že vše zní, jak má. Na výběr jsem měl zbraně a taktika zbraní SS. Tam jsem překvapeně zjistil, že je dost krklomě přeložená či napsaná. A když ji čtu nahlas, tak to doslova brní do uší. Následoval příběh z knihy Jak se plaší smrt. To jsem zavrhl, protože je to popis chrabrosti našich pilotů. Proto to stvárnění potřebuju tu největší péči, které zrovna nejsem schopen. Pak jsem zapřemýšlel nad překladem kousku knihy od ruského autora o připojení Krymu k Rusku. Ten se však dívá na události v roce 2014 ehem trochu odlišným způsobem, než slyšíme tady. A navíc je autor zkušený řemeslník a vše vystavuje na příbězích různých normálních lidí. No prostě takovou bezbřehou proruskou propagandu tu přece číst nemohu. A tak vám řeknu jen pár úsměvných nebo zajímavých věcí, prostě tlachy u mikrofonu. Jedna z prvních kazet VHS, kterou jsem v 90. letech viděl, byl americký béčkový akční film. No béčkový, spíše plnotučné céčko. V čem mi utkvěl v paměti? Líčí jaderný střed mezi USA a Sovětským svazem, který je na poslední chvíli přerušen a obě mocnosti se dohodnou na tom, že za každou stranu se střetnou dva vojáci a kdo vyhraje, bere vše. Wow, to je tak pravděpodobné. Zajímavé na celém filmu je to, že ukazuje, jak si západní filmoví tvůrci na přelomu 80. a 90. let představovali průměrného příslušníka sovětských specnaz. Ta skládací polní lopatka, ano, od Suvorova víme, že polní lopatka je nejobávanější zbraní specnaz. Ta je naprosto cool. A tak to vypadá zhruba realita. Než mě seřvete, že to není originální fotka, ale snímek Renaktora kdesi z Jižní Ameriky, který navíc názorňuje morpěcha severní flotily. Ano, máte pravdu, ale dostupných fotek specnaz GRU z té doby je opravdu pomálu a výzbroj a výstroj zhruba odpovídá. Následně jsem si na YouTube všiml zajímavé věci, která vnese trochu světla do tvrzení, že současné tanky jsou na úrovni bitevních lodí po druhé světové válce, tedy odsouzených k zániku. Doufám, že se to kryt nedozví. Ano, YouTube je štvavý ruský imperialistický fašisticko-komunistický videoserver, na který jsem se ještě před časem bez VPN nemohl dostat. Tam jsem zhlédl reportáž Voinkora, tedy válečného novináře, který v rámci ruské válečné propagandy navštěvuje vojáky milicí Luganska a Doněcka. A zrovna má rozhovor s mladým, ani ne 20-letým vojákem, který nadšeně vypráví, že je rád, že se dostal do tankové jednotky. Za oběma stojí tank, zřejmě jedna z moderních verzí T-72. Na věží sedí postarší páprda, na hlavě tankistickou kuklu a na sobě obnošený komplet Gorka. Na rozdíl od mladíka reportera sebou pokaždé netrhne, když se v dálce ozve výbuch nebo střelba. Jen pozorným zrakem obhledne okolí a dál zvědavě přihlíží rozhovoru. Během pár minut má bystřejší divák jasno. Tohle je veterán, hodně starý veterán. Podle mého odhadu mu táhne tak na 50. Další show nastává, když zjistíte, že se jedná o velitele celé tankové čety a že on sám je v bojovém nasazení od roku 2014. Na to, že se tvrdí, že přežití tanku v boji je 4 minuty, je děda dost odolný. Následuje video z nasazení a výcviku. Další postarší chlápek má pod palcem dron, s kterým zkušeně zachází. Pečlivě mapuje cestu a každý podezřelý bod debatuje s velitelem. Děda z velitelské věže neustále s posádkou komunikuje, chválí úspěšnou palbu vše klidným hlasem. Už chápu, proč přežil tak dlouho. Takže tanky asi rozhodně odepsané nejsou, jen se změní jejich taktika nasazení. Samozřejmě namítnete, že se blíží jejich střed s technologicky nadřazenými tanky západu, jako je Leopard, Abrams a tak dále. Kde tento proradný ruský mužík pozná zadže toho demokratický loket. Pamatujete si na technologické nadřazené protitankové systémy Javelin? Když Sověti v 80. letech zjistili, že legendární RPG 7 vyráběná od roku 1961 už jaksi nestíhá, provedli samozřejmě celou řadu modernizací a zařadili do výzbroje celou další sérii zbraní z rodiny RPG. Nás zajímá RPG 30 Kryuk, jednorázový protitankový raketomet, s tandemovou lavicí prý schopný překonat pancéřování západních tanků. Rusové na celý problém šli s typickou slovanskou tupostí, žádná sofistikovaná západní elektronika vyrobená v Číně. Tento primitivní ruský systém se skládá ze dvou trubek. V jedné je protitanková střela a v druhé klamný cíl, který zmate aktivní ochranu vyspělého západního tanku. To je tak hloupě primitivní. Navíc Kryuk nemá vůbec žádnou elektroniku a vy na nepřátelský tank míříte jednoduchými mechanickými mířidly. Pak vypálíte, trubku prostě zahodíte a zdrháte, co vám nohy stačí. A to, zda jste tank zasáhli či ne, zjišťujete až v bezpečné vzdálenosti.
Samozřejmě systém lze použít i k palbě na jakýkoliv jiný cíl. Och, jak ubohé rusky primitivní. V roce 2013 ruská armáda zařadila 1000 těchto systémů do výzbroje. A vzhledem k tomu, že fabrika ještě pořád stojí tam, kde je, předpokládám, že tento počet se během let zvýšil. Když si v lednu vrabci cvrlíkali, že šéf americké tajné služby CIA pan Burns navštívil nejen Kyjev, ale zpátky to vzal přes Moskvu, což jsou to za lži a dezinformace. No, pan Burns už jednou v Moskvě prokazatelně byl. V lednu tam prý navíc měl přijít s nabídkou míru. Ve Washingtonu totiž bezpečnostní výbor seznal, že hrozbou pro USA není najednou Rusko, nýbrž Čína, a že by bylo dobré onu drobnou válku na Ukrajině nějak urychleně ukončit a americké zdroje zaměřit na pacifickou oblast. Nabídka byla velkorysá, Rusové si mohou ponechat všechna území, které dobili, a Kyjev nestoupí do NATO. Odpověď prý byla, že Rusové se zastaví, až budou chtít. Toto neberte tragicky, šlo z ruské strany spíše o retoriku pro zachování tváře. Simultálně probírají tajná jednání, která fungují prostřednictvím průmyslníků a dalších známých osobností mimo politiku a diplomacii, které mají dospět k nějaké dohodě a zastavení bojů. Probíhá to asi takhle. Úspěšný ruský průmyslník, který vystudoval školu v USA a má tam dodnes bývalé spolužáky a přátelé, se jen tak při rozhovoru se svými americkými kamarády zmíní, že v Moskvě je ochota k mírovým jednáním za určitých podmínek. Jen to zaslechl, protože on politik není a zajímá ho jen biznis. Americký přítel přitaká, že doba pro obchod je zlá a za jakých podmínek by Moskva jednala. No a do 10 minut po odchodu Rusa z domu je podrobné hlášení o rozhovoru na stole ve Washingtonu a stejně to funguje i naopak. Tak doufejme, že ta hrozná válka brzy skončí. Tak nashledanou, někdy příště, jestli nějaké bude.